Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Druhý díl Teenager versus prvňák. Tak můžeme jít na to. Už je ráno. Tak já si do tady dát počítač, sluchátka a zapnu si do toho hudbu. To je dobré. Co to, pane bože, je za hudbu hroznou? To je besak od té Terezy. Terezo, co děláš? Všechny tady probudíš. Co? Cože? Ona to hraje? Co to bylo? Terezo, ty mě ani nenecháš vyspat. Jo, ty jsi mě tady chyběla. Jak to s ní mluvíš? To mě normálně. Dneska je školní den, tak se nachystejte do školy a půjdete dneska poprvé do nové školy. Jupi, já se vždycky těším do školy. Co bych si dala na první den do školy? Asi tohle. A ještě musíme... Mami, my nemáme batohy. Tak ještě pojedeme na to pro batohy, tak rychle, jo? Co to bylo? No hádej, Tereza. Ježíš. A musíme rychle, protože oni nemají ještě batohy, takže rychle si musíme převléct. Já si tady dám sponky. My jsme nachystaní. A já si dám asi tohle. Můžeme jít. Jo, a všechny věci, co si budete brát do školy, tak si dejte do téhle tašky, ať se sem nevracíme. Jo, nesnáším školu. Aspoň je ta taška hezká. Tak já tady do školy asi nic nemám. Takže musíme jít ještě nakoupit. Eli, ty si tam něco dej. No, já tady toho mám hodně. Tady nic nemám. Ještě tohle. Tak já už jsem spavená. Můžeme jít. Počkej, já si vypnu počítač. Tak jdeme. Já už jsem se nachystala. No, já nic do školy nemám. Tak rychle. Rychle všichni do výtahu. Pardon. A jdeme. Rychle. Však ještě není ani skoro ráno. Dosvítává. No, ještě dosvítává. Tohle dáme semka, aby jsme tady mohli procházet. Tak pojďte rychle. Jo. Položte si tam tu tašku a jdem. Naštěstí tu máme tak 5 minut. O 5 minut později. Jdeme. Jo, tady vezmu tu tašku. Proletíme to tady tím parkem a jdem. Po nákupech později. Dobré, stihli jsme to. No bohužel. Tak do auta. To si dejte tam, je to tašku dáme teďka sem. Jo, hurá! A jdeme do školy. Jak jsou u školy? Tak vystupujete. Jo. A mějte se hezky, jo? Ahojte. Ahoj. Nazdar. Tak teďka musíme jít tady, má. Já vím, já nejsem tak blbá. Tak dobré ráno, děti.
dneska by měla dojít nějaká nová holka, tak na ní počkáme. Ježiš, co to zase bude za holku? To jsou zvědaví. Jsem tady správně v nějaké škole. Ano, tam běžte. Dobrý den. Dobrý den. Na co máte batoh? No, v tom mám přece nějaké učebnice. Jo, tak tady se učebnice ani batohy nepotřebují. Tady to musíš umět všechno už z hlavy. Jo, a místo jen vedle Tomáši, tak si vedle něho sedni. Zase v hlavě, jo. To je ten z toho koupáku, tak ten je hezký a zrovna vedle něho sedím, to je mé šance. Ahoj. Ahoj. Nebavte se, nebo vás rozesadím. Pardon, jako my jsme si řekli jenom ahoj. No, aby z toho nebylo něco většího potom. No, tak můžeme začít v matematice. A kolik je 9 krát 6? Toho jsme se učili v první třídě. A co jako? Nebo jako chceš něco těžšího? Ne, nechci, děkuji za nabídku. Si myslím. Tak, dobré ráno, děti. Dneska by se měla dojít nějaká nová žačka, tak doufám, že ji přijmete na tady téhle třídní party a počkáme na ňu a já vám tady zatím něco pustím. Děkujem. Nemáte zač. Jo, hurá, škola. Tady si nechám batůžek. Dobrý den. A už ji máme tady. Dobrý den. Můžeš se nám představit. Jmenuji se Eliška a jsem taky prvňáčka, jak vy. Ahoj. Ahoj, to jste vy z toho koupáku. Ano. No vidím, že se tady s některýma už znáš, tak to je jedině dobře. A teďka si můžeš vybrat, za kým si sedneš. Já si sednu semka. Ahoj. Ahoj. Pardon. A dneska bych to dal takové pohodové, tak se dívejte na tohle video. Já vám to jen tady stopnu. A tady tohoto si zapamatujte, jo, protože o tom se budete učit. Jinou barvičku vám ukážu, že takový. Tak to vypadá, ale teda už zahynul a vypadá takhle. Jo, já vím, o tom se učíme ségra. Já jsem jí vzala učebnice a šla jsem se učit. No vidíš. A v kolikáté třídě je tvoje ségra? V 9. Jo, tak to by se dělo. Ale ona je na jiné škole než my. Ano, ona je ve městě, no. Cilililin. Tak už nám i zvoní. Kdo má obědy, tak běžte na obědy. A kdo jde dom, tak běžte dom. Já asi nemám obědy. Tak asi ne, no, tak radši se tam běž podívat. A kdo se smazal tabuli? Já! Tak ji smaž. Tak. Tady to vypneme. A nashledanou. Naschle. My máme taky obědy. To je hezký batoh. To je můj. Pojďme na obědy. Je to úplně nahoře. Tak jsme tady. Dobrý den. Dobrý den.
Dobrý den, ty jsi tady nová, že? Ano, já se jmenuji Eliška. Tak to je hezké jméno, jdete na obědy? Jo, my tady chceme to ukázat. Jo, tak já ti jen řeknu, že tady je. Tam jsou učitelé. A i tady je moje kancelář. Jo, máte to tady moc hezké. Děkuji, tak si běžte naobědvat. Jo. A to je jakože rovně? Ano, teďka běž jenom rovně a potom na to narazíš. Tady. Dobrý den. Dobrý den. Já tady si vezmu toast. Jo. No vidíš, tak máš obědy, já mám dneska tortilu. A já dneska myslím... Ty máš už přece ty banány. Aha. A kde je zbytek? Oni nemají obědy. Aha, tak tohle bude asi druháku. Asi jo. Tak to dáme sněz. My si ještě něco dáme. Aha, tak to já už jdu. Naschledanou. Ahoj, ahoj. Čau. Tak vezmu si baťůžek. A jdu dom. No spíš tady počkám na rodiče, než si mě vyzvednou. Potom, co došli. Tak už pojďme. Jo. A jaké to bylo? Bylo to dobré a potkala jsem kamarády z koupáku. Fakt? Ano. Mně se ani neptejte, bylo to úplně hrozné, ale na druhou stranu nám tak dávali tam příklady tak od první třídy. Prejže 9x6. To jsme se učili. To je 54. Ano, to je. Tak jdeme. Jdeme do auta. A kde ty máš vlastně batoh? No, my jsme si ho tam měli nechat. Aha. A prej ho ani nepotřebujete, jsem slyšela. Ano, to je pravda, my to prej všechno z hlavy musíme umět. No, tak to je na druhou stranu dobře, protože vždycky to z těch učebnic nevyčteš. No, ale stejně je to lepší z učebnic. No jo, tak ale do práce si učebnice brát nebudeš, že? No, co když budu za uklizečku, tam nepotřebuju učebnice. No, to je pravda. Tady to poznám, to už jsme tady, že táto? Ano, to už jsme tady. Tak já si vezmu batůžek a já vám vezmu aj tu tašku. Dobře, tak pardon. Tak jdeme. A nechcete být dneska venku, dneska je hezky, tak běžte si pro plavky a můžete jít do vody. Hurá! Jo, tak jdem. No, my jdem s váma. My si vezmeme taky plavky. Jo. Pardon. Tak jdem. Tak jsme tady. Jo. Ještě si vzít jen ty plavky, jo? Jo. A mám se je dávat zrovna? Ano. Tak zrovna se my převlečem. Jo. Co se tady položíme? A já se tady sednu a budem zatím čekat. Jo. A si dám taky plavky.
Baťůžek si semka dám, potom se vybalím. A musím se ještě učit. Jdeme se hrát. Tady tu tašku ukliď. Můžeme jít. Hurá! Aspoň se schladím, to je jediné na tom pozitivní. Hurá! Já tam budu první. Já jdu na lodičku. Počkej, tam moc dál nechoď na tu loď, ne. Jo. Tak za chvilku, zatím pojď do bazénu. Hop. Musíme si koupit nějaký míč, aby jsme tady něco mohli hrát. No, to je pravda. Tak jdem do té lodi se podívat. Já půjdu s tebou. A potom půjdeme my. Jestli sem jdem zatím sednout. Ne, já tady nechci sedět na tom růžovém. Ach jo, ježiš. Jdeme se podívat. Cože? Co to je? Tady je normálně ostrov. A to nejde otevřít. Tady je nějaká láhev s dopisem. Tak podíváme se. To je přece okno, co máte v ložnici. To je pravda. Musíme jim toho nemít ukázat. Jo. Jedem. Už tam dám zpátky. Dívejte, my jsme našli dopis. Musíme jít do ložnice. Proč? Potom vám to vysvětlíme. Jdem. Rychle. To je ono. Ukaž to ještě. Jo, tady. Cože? Tady je fakt klíč a ještě fotka. Rychle musíme jít rychle zpátky. Jdeme. Táto, našli jsme to. Pojďte nasednout rychle na loď. Jo. Radši my dva to můžeme aj doplavat, oni to zvládnou. Jdeme. Jo. Co to je? Jo, tady je ten ostrov. A my proto máme klíč. A to, co je za tímhle, tak se dozvíte až v dalším díle i tu jejich reakci. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, ten, kdo nemá odběr, nějaký pěkný, něco hezkého mě napište do komentářů. Tak ahoj.